Bitev americké občanské války se účastnily početné armády za cenu obrovských ztrát. Některé scény v tomto pořadu mohou být pro diváky znepokojivé. Jeho sledování je proto na jejich vlastním uvážení. Stejné odhodlání, z něhož se kdysi Spojené státy americké zrodily, je teď rozpoutilo. Náhodná šarvátka rozpoutá nejkrvavější bitvu, jaká kdy byla na americké půdě svedena. Poblíž městečka na pensylvánském venkově se střetnou dvě americké armády. Na 50 tisíc vojáků bude zanedlouho mrtvých, raněných nebo pohřešovaných. Toto je příběh 8 z nich a 3 dnů, které navždy změnily Ameriku. Film Export Home Video uvádí Bitva u Gettysburgu. 2 roky po vypuknutí americké občanské války proniká armáda Konfederace na území severu. 1,5 kilometru na západ od Gettysburgu narážejí jižanské průzkumné oddíly na odpor Unie. Bitka se záhy vymyká kontrole. Je 1. července 1863, 10 hodin ráno prvního dne. Čtyřiadvacetiletý podplukovník Rufus Doss vede 6. viskonzinský pěší pluk železné brigády. Patří k elitě potomecké armády. 420 dobrovolníků ze západní hranice si vydobilo věhlas vítězstvím v bitvě u Antietamu. Jsou zocelení bojem. Ačkoliv jsou konfederační jednotky v dvojnásobné přesile, podplukovníku Dozovi a jeho mužům se je daří zahnat na útěk. Ustupující rebelové nalézají úkryt ve 180-metrovém železničním zářezu. Z nenadání jsou tak ve výhodě. Zpočátku jsem to považoval za ústupní manévr, avšak těžká palba, již nás ze svého úkrytu v zápětí zasypali, mne vyvedla z omylu. Pro podplukovníka nepřipadá ústup v úvahu. Hrdinství má v krvi. Už jeho pradědeček William Doss bojoval ve válce za nezávislost po boku Paula Revere'a.